Zdeněk Lánský, fyzik, který se zabývá dynamikou cytoskeletálních sítí. Vede laboratoř strukturních proteinů na Biotechnologickém ústavu Akademie věd. V úspěšném projektu zkoumá molekulární mechanismy, kterými jsou v rámci buňky transportovány mitochondrie. Co nás zajímá, je molekulární mechanismy, jak ten pohyb vzniká. To znamená, chceme vědět, které molekuly do sebe jak zapadnou, aby se potom něco v tom organismu pohlo. Nezajímají nás ani tak pohyby takový ty viditelný, jako třeba když tady hejbnu rukou, ale spíš nás zajímají pohyby vnitrobuněčný, které se dějí vevnitř buňka. Je to proto, že tyhle ty pohyby jsou vlastně strašně důležitý pro život té buňky nebo toho organismu. Mitochondrie jsou nezbytné buněčné organely, které produkují energii pro další buněčné procesy. Často se označují jako buněčné elektrárny. Transport těchto organel a jejich následné rozmístění v rámci buňky je zásadní pro její život. Vnitrobuněčný transport je poháněn makromolekulami, které se jmenují molekulární motory. Je to tenhle ten kráčející protein tady, který skutečně, tak jak je na té animaci vidět, v podstatě kráčí podél nějakých dálnic vnitrobuněčných. Ví se spoustu o tom, jak ta makromolekula kráčí, ale ví se mnohem míň o tom, jak vlastně ten motor funguje v kontextu celé té buňky. Že například tady je ta dálnice, po které on chodí, v podstatě úplně prázdná. Že to ve skutečnosti ta dálnice je přeplněná. Je to v podstatě jako kdyby tam byla dopravní zácpa a ten motor si tam musí hledat cestu. Nás tedy zajímalo, jak tenhle ten motor v podstatě si hledá tu cestu, aby mohl transportovat mitochondrie na dlouhé vzdálenosti. V rámci tohoto projektu se podařilo objevit mechanismus, který umožňuje molekulárním motorům nalézt schůdnou cestu tak, aby mohli proniknout přeplněným buněčným nitrem. Přišli jsme na to, že tam existuje nějaký adaptorový protein, který váže tenhle ten motor na tu mitochondrii, na ten náklad. A zjistili jsme, že ten adaptorový protein pomáhá tomu motoru dojít dál. Výzkum probíhal tak, že jsme si v podstatě vyizolovali ten konkrétní molekulární motor. Dívali jsme se, jak chodí po těch dálnicích pod mikroskopem. Což je vidět tady, vlastně ta červená čára je jedna z těch dálnic a každá zelená tečka je jeden molekulární motor. Zjistili jsme, že v přítomnosti adaptorového proteinu, který váže tenhle ten molekulární motor na mitochondrii, se ten motor v podstatě vylepší. Ten adaptorový protein ho vzlepší tím, že ten motor potom dojde dál a dokáže ty mitochondrie přetransportovat na delší vzdálenost. A je to tím, že ten adaptorový protein ho vlastně přichytává k té dálnici. Je to taková třetí jeho nožička, kterou on se tam drží. Tyto poznatky tak v budoucnu můžou být využity třeba i pro vývoj nových terapeutik. Mitochondriální transport je nezbytný pro život organismu. A my jsme se tady vlastně dozvěděli něco nového, nový mechanismus, jak mitochondriální transport funguje. A na tento projekt naváže i další výzkum týmu Zdeňka Lánského v laboratoři strukturních proteinů v BioCevu. V tom projektu jsme zjistili, jakým způsobem ten adaptorový protein ovlivňuje tenhle ten jeden konkrétní molekulární motor. A co chceme dělat teďka je, že si chceme vyizolovat další molekulární motory, které jsou důležité k mitochondriálnímu transportu a podívat se, jak tenhle ten adaptorový protein ovlivňuje jejich funkci.